Pojďme se podívat na motorový křovinořez Hecht 152 BTS. Křovinořez je vybaven dvoutaktním motorem o objemu 52 kubických centimetrů s výkonem 1,46 kW. Rukojeť typu bike zajistí bezpečné a pohodlné držení. Součástí dodávky je i ocelový nůž, strunová hlava, dvouramenný popruh a drobné nářadí pro výměnu nástrojů a základní údržbu. Dodávaný kovový žací list má pracovní záběr 255 mm. Strunová hlava je určena pro strunu o průměru 2,5 mm a pracovní záběr strunové hlavy je 430 mm. Jako palivo používáme benzín Natural 95 smíchaný s dvojtaktním olejem o poměru 1:40. Před nastartováním 3x až 5x napumpujeme palivo, zapneme sytič směrem nahoru, vypínač umadla nastavíme na polohu 1, sepneme plyn a pojistku a tím aktivujeme takzvaný meziplyn. Protočíme motor a vypneme sytič. Potom motor nastartujeme a necháme ho prohřát přibližně 20 sekund. Párkrát přidáme plyn a pokud se motor nebude zadrhávat, můžeme začít sekat.